Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u stále jedné z nejoblíbenějších politických diskuzí, povolebních diskuzí v aréně. Já jsem si dnešní hosty tady rozdělil na dvě části. Úspěšní a neúspěšní. Ne koaliční a opoziční, ale úspěšně neúspěšní. Já začnu těmi úspěšnými z pohledu toho, že se dostali do poslanecké sněmovny. Marek Benda, dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem přemýšlel, proč jsem najednou po levé ruce vaší. Vždycky jsem býval po pravé ruce a je to takhle to rozdělí. Tak teď jste mi ho vysvětlil. To levý, pravý, to nevím. To je věc tady kolegů, kteří vás takhle dosadili, ale s panem Kotenem z SPD jste se znova dostali do parlamentu. Dobrý večer, pane Kotene. Dobrý večer. Čímž to vám k tomu samozřejmě gratuluji. Moc děkujeme. Na druhé straně v uvozovkách těch neúspěšných, ale jak se to veme? Robert Šlachta, šéf Hnutí Přísaha. Hezký večer, děkuji za pozvání. Já si myslím, že ne, neúspěšný. Právě, vy jste začínali s úplný nuly a máte 4,7, nebo tak nějak to bylo, což je kousíček od úspěchu, ale neúspěšné to není. 4,7, no tak vítejte. A Jiří Dolejš, pro vás ty volby asi neúspěšné jsou. Tak nepochybně ztratit dalších 200 tisíc hlasů po nezrovna úspěšném roce 2017 by označil za úspěch jenom blázen, takže skutečně jsme vypadli z parlamentu a teď pokud budeme v mimoparlamentní práci úspěšní, tak můžeme přemýšlet o tom, že se za 4 roky vrátíme. Tak já se přiznám, že jsem vás sem před volbami zval často za KSČM a to z toho důvodu, že vás považuji za tu, to říci, modernější, přijatelnější tvář KSČM. A proto mě tak jako překvapilo, vy jste byl, myslím, 8. na kandidáce. Dokonce 9. Nebo 9. a jednička byla Marta Semelová. To pro mě bylo takový jako vypovídající, se přiznám. No vidíte, a na druhou stranu to nehraje úplně tu základní roli, protože já jsem preference opět získal, ale pro stranu, která se nedostane přes 5%, to kroužkování jaksi trochu ztrácí na významu, takže já se musím přidat k těm, kteří prostě v tom jednom houfu teď budou muset pracovat v té mimo parlamentní roli, aby to napravili. A teď s vámi tady začnu to kolečko hodnocení voleb. A teď jako myslíte si, že to zvládnete jako s tím názvem a tak? Já si myslím teda, že to nezvládnete, že budete muset opravdu něco udělat, abyste oslovili někoho a teď si musíte říct koho a prostředky a způsobem, aby je to zaujalo. Asi tedy levicový zůstat musíte. Nevím, jestli zůstanete s názvem komunistická strana, jestli komunisté jsou ten pravý tahák. Asi byste si měli rozmyslet, kde ty lidi bydlí, co dělají ty vaši potenciální voliči, jestli náhodou teď nevolí Andreje Babiše. No. No tak tohle v celku je zmapovatelné. My víme, že v roce 2017 odešlo směrem k ANO zhruba 300 tisíc našich voličů a teď si to troufnu odhadnout kolem 100 tisíc, možná 150 tisíc. Takže to máte poměrně značné množství a teď je otázka ty lidi, když teda jsou u Andreje Babiše, který je oligarcha, takže asi to nebude zrovna levičák a určitě si po nocích nelistuje v Marxovi, tak jak je získat zpátky, to jsou lidi, kteří tam pravděpodobně šli, protože sázeli na jistotu. Je prostě něco k tomu důchodu nebo ty vyšší platy. Je to možné. Já se teda přiznám, že mě komunisté v parlamentu chybět nebude a bude mi docela chybět Jiří Dolejš. Tak to vám sice mohu tak si poděkovat, ale já obecně myslím na českou levici a je fakt, že česká levice teď v parlamentu zastoupená není. A i když kolegové jsou spíš ta pravice, tak asi i oni uznají, že jednou rukou se blbě tleská, že ta levicová složka toho politického spektra že smysl má. I vás muselo fyzicky bolet z vaší inteligenci a rozhledem poslouchat Martu Semelovou, sorry. Tak vy se mě na to ptáte už po druhé a já vám po druhé z toho trošičku uhnu, protože samozřejmě jsem stál za naším programem a samozřejmě i za svými názory, které doufám, že mají určitou... No tak z vás nic nedostanu. Pak. A teď pane Bendo, pane poslanče, tedy já musím jako hlubokosklon pogratulovat k jako fantastickému závěru kampaně. Petr Fiala to prostě urval doslova. A pro něj osobně to muselo být strašný zadosti učinění, protože 8 let poslouchat od tedy doby, kdy se stal předsedou, že je málo charismatický, příliš akademický, že mu to jako nejde, že není lídr, protože nemá tu onu vlastnost, že je příliš slušný, že to v politice jako nefunguje. A ono funguje. Udělali jste fantastický úspěch. Možná vstoupí do učebnic politologie. Jestli jste to takhle měli naplánovaný, tak klobouk dolů. A pro mě ještě jedna věc. Jo. Vy jste dokázali schodit tu masku Andreje Babiše jako marketingového máka, protože oni to úplně zvorali tu kampaň, na rozdíl od vás. To nevím, jestli úplně Andrej Babiš, on se nakonec na svých 27% dostal. Já myslím, že kdo teda opravdu zvoral kampaň,
zoufale byli Piráti ze Stanem. Jo? To je uskupení, který začínalo na 30% a skončilo na 15%. A mě to až skoro jako je líto, mohli jsme mít mnohem větší většinu, ale prostě tam to nefungovalo. Andrej Babiš podle mě svoji cílovku akorát tím, že se dostal na svých 17%, tak dokázal vygumovat všechny kolem sebe. Já myslím, že nakonec bude překvapivým výsledkem éry Andreje Babiše, když se na ní budeme vzpomínat za 10, 15, 30 let, že jinak z ní nic nezůstane, že jo? Protože z ní nezůstalo vůbec nic, ale že výsledkem bude, že dostal komunisty z parlamentu, jo? Což se nepodařilo mnohým z nás, kteří jsme to chtěli. Jo? Takže v tomhle směru je to zvláštní a myslím, že on to teda fakt nechtěl jako člověk, který v té straně začínal a který s ní veselé na konci 80. let spolupracoval, ale přesto se mu tohle podařilo. Tak on dostal z parlamentu komunisty, dostal z parlamentu ČSSD, tím, že se pustil do Maláčové a ta ostřevrná kampaň proti komunistům, proti ČSSD, ta snaha získat ty lidi, kteří jsou závislí, nebo závislí, ne závislí, ale kteří velmi citlivě vnímají slova jako důchody, slova jako sociální jistoty a tak dále. Tak to se mu jako povedlo, asi 0,5% získal, nakonec ztratil všechno. No. Protože KSČM a ČSSD jeho potenciální koaliční partneři jsou pryč. To je jeho typický, když ho sledujete celý jeho život. On přece není člověk, který je schopen jít na dohody win-win. Není schopen respektovat, že obě dvě strany z toho můžou mít nějaký zisk. Hmm. On je predátor, který chce vždycky sežrat všechno a mít 100-0. To předvádí v té politice a předvedl to teď svým partnerům. Má sice 100, ale nestačí jako ve smyslu, že jeho partneři jsou mrtví a mimo sněmovnu. On má největší klub, ale nestačí mu to na nic, protože už se s ním nikdo nechce bavit. Pane Kotene, SPD, výsledek SPD, takhle, zůstali jste na svým. Já jsem tady včera měl Tomia Okamuru a v jeho tváři, on samozřejmě on je hrdý, takže říká, že je všechno v pohodě, že je to dobrý a tak. Akorát viděl jsem tam zklamání, jo. Viděl jsem tam, cítil jsem tam. Já si osobně dokonce jako myslím, že vy jste už byli připraveni nastoupit do vlády. A jestli se tam dostane KSČM nebo ČSSD, to jste samozřejmě nemohli vědět, ale tak nějak se počítalo, že SPD, hnutí ANO a jedna z těch levicových stran se tam nějak dostane a nějak to smotáte. Takhle jsem to vnímal, protože bylo jasné, že ty dvě koalice s vámi nepůjdou. Jestli se tam dostane pan Šlachta, to nikdo nevěděl a hlavně nevěděl, co udělá, že jo, to bude další otázka. Ono vám to jako nevyšlo a tam jsem to zklamání viděl. No, tak já si myslím, že nemáme důvod k nějakým obavám, protože volby ukázaly jednu zcela zásadní věc. SPD jako taková je v podstatě jedinou vlastenecky zaměřenou politickou silou tady na tom politickém českém levě. A co to je to vlastenecky zaměřený? Co to je? Víte, každý politik by si měl ve svém životě uvědomit, koho zájmy vlastně má zastupovat. Jestli zastupuje nějaké zahraniční korporace, anebo jestli skutečně zastupuje ty lidi, kteří ho volili, protože tady je velmi důležité, aby občan za ty daně, které platí v České republice, tak aby dostal nějakou službu, to znamená, aby byla dopravní infrastruktura. A oni tady jsou nějaké politické strany, které zastupují ty zahraniční korporace. Nebo? Víte, já když jsem viděl, jak rozhodli například páni senátoři o zákonu o potravinách, tak mě to poměrně zaskočilo, protože... Jako to byly vlastně ty limity, že musí být 60% prodaných potravin český provenience. No, tam se jednalo zhruba o 150 položek z celkových asi 1500 položek, s kterými tedy hypermarkety obchodují. A jednalo se v podstatě pouze o to, aby naši zemědělci dostali za svoje produkty, které vypěstují v České republice. A ty senátoři teda zastupovali zájmy těch korporací, jo? No, v podstatě nepřímo ano, protože v případě, že nadnárodní řetězce tady prodávají pouze západní zboží a naši zemědělci na tom trhu, jak si nejsou schopni udržet to místo, tak potom Česká republika je i slabá v tom, že ale vidíte, není že se vám to nevyplatilo. Já když jsem viděl v té kampani, já vím, teď nechci jako do těch předvolebních témat jako chodit, tak teď si mluvím o povolební situaci, jo. Ale když jsem viděl teda, když se teda chtěl s těma potravinama, tak já to přeskočím k té volební kampani. Já jsem si jako myslel, že ta vaše volební kampaň, ten jarmark, že to opravdu zabere, že je to takový jako pudový, podívejte se, jsme tady my a když budeme my ve vládě, tak budou vajíčka za 2 koruny. Tak jsem si myslel, že to zabere víc, ale ty lidi vám to moc nesežrali. Já si myslím, že si každý musí projít tím, co bude následovat. Určitě jste si všiml, že
ty ceny v jednotlivých řetězcích nyní po volbách velmi stoupají. A to je těma volbama, jo? No, já si myslím, že se, v podstatě ty hypermarkety... Že čekali na volby a hned to... Jako obvykle se urvali z řetězů. No, a jo, jako že vždycky hypermarkety jsou domluvený, čekají na volby, až to je hotový. Ne, určitě jste si všiml dnešní události číslo jedna, že Bohemia Energy nebude dodávat energii svým odběratelům. Už to řeší vláda a tak dále, ale samozřejmě veškerá výroba potravin, hypermarkety a tak dále jsou závislí na těch energiích a pokud stoupá energie, stoupá automaticky. No ale to je jako typický, jo. Bohemia Energy neskrachovalo, nekončí činnost. Já si myslím, že se z toho dostanou, jo, že to je mocná firma, že se z toho dostanou. Akorát teď jsou v problémech, ne protože by to vykradli, jo, nebo někde utratili za nějaký tryskáče, ale protože mají garantovali ceny dodavatelům a teď to zdražení je tak obrovské, to nákupní, že to nedokáží garantovat. To je prostě celý, tam to nikdo nevykrad, tam prostě, já myslím teda osobně, že se z toho dostanou, ale když jsem viděl dneska premiéra Babiše, říká, že jsou to šmejdi a podobný, tak to není pravda. Oni prostě ty ceny energie vyletěly tak, že nejsou schopni dodržovat ty garantované ceny. Já teda myslím, že hlavně důležité na tom je, že premiér Babiš tohle samozřejmě už 10 dní ví. 10 dní to tajil, držel pod pokličkou, aby to náhodou nebouchlo, protože kdyby se mu to stalo před volbama, že Bohemia, že bude v problémech jako... Ale to budou všichni obchodníci s energií, jo? To budou všichni obchodníci s energií, ty, kteří ne... Ty většinou stojí, ty malí budou ty, kteří problém. Nevyrábí, ty, kteří ale nevyrábí a pouze... Ale cenu energie, my jako uživatelé koneční, to je totiž to podstatné. No. Tak teď se to bude řešit, ale jako ukazovat na Bohemia Energy, že ty to vykradli, jinak to není pravda. To je obecný problém, který se bude týkat všech obchodníků s energiema, že jo. Pane Šlachto, ale takhle, já jsem si typoval, že to nakonec dáte, že to nakonec přeleze. Mýlil jsem se, ale bylo to opravdu jako těsný. O kolik? O 10 tisíc hlasů? Z 15 tisíc hlasů, jo, což opravdu je takový jako trochu nešťastný. Na druhou stranu, jo, vy jste začal z nuly, na rozdíl od všech ostatních, jste začal z nuly, což pro jako je těžký, protože opravdu rozjet politickou stranu stojí peníze. Vést volební kampaň hned stojí peníze, že jo. A pokud byste se nedostali vysoko, abyste získali nárok na státní, tak je to fakt riskantní podnikání. Jo. Vy jste se vysoko dostali, takže vaše osobní rizika a půjčky a podobné věci, ty jsou pokrytý, to je v pořádku. Takže to je úspěch. Ale zase na druhou stranu chyběl vám ten kousek, abyste se k té moci jako přiblížili, ta třešnička, kousíček. Proč? Tak proč on? Ten závěr té kampaně už to bylo opravdu mezi Spol a mezi Babišem, to bylo anti-Babišovi černá bíla. Tam už se ani neřešili žádný programy, tam už to bylo i díky Babišovi to bylo vyhrocené už o tom, buď mě chcete, nebo mě nechcete a tam je možný to některé ty procenta nebo ty 10 000 hlasů, možná, že to takovýmto způsobem podpořili. To už asi nechám politologům ten závěr té kampaně, aby to hodnotil. My jsme šli jsme s programem proti korupci, proti klientelismu, máme 251 000 hlasů. Takže vidíš, ten mandát od těch občanů máme velký, aby jsme pokračovali dál. Já nesouhlasím s panem Kotenem, že SPD by byla jediná vlastenecká strana. Já si myslím, že jsme vlastenci mnohem větší než je SPD, teda, protože ty lidi. Ne, v pohodě, já jenom nevím vůbec, co to znamená. To já taky no, je to takový legrační, ale když už teda říkám, že jediná vlastenecká, tak určitě není jediná vlastenecká, jich mnohem víc, protože ty občany chceme chránit úplně stejně. A vy teď vedete zase kampaň někam, nebo proč mi to říkáte? No, tak my samozřejmě pojedeme dál. My mimo to, že se chystáme na komunální volby, tak vyjíždíme znovu z petici ohledně covidových zakázek, protože já jsem hrozně zvědavý na koalici, která se teď tvoří a vlastně taková, jaká vláda bude, protože před volbama chtěli vlastně vyšetřovací komisi vůči nouzovému stavu, bohužel se nesešli, takže jsem zvědavý, jestli dostojí svého slibu a jestli se bude dál vlastně nějaká vyšetřovací komise bude a my to chceme podpořit teď... v každém případě aspoň občanama a tou petiční akci. Jedna z věcí je specifikum těchto voleb, že opravdu milion lidí, nebo já nevím, těsně pod milion lidí přišli k volbám. Jo, ty, kteří tam nepřišli, tak ať si nestěžujou. Jo, jako když tam nejdu, no tak pak si nemám stěžovat na to, že se mi to nelíbí. Že jo. Akorát fakt jako milion lidí tam šlo,
volilo vás, KSČM, ČSSD, všechny další strany a jako nemají svého poslance. To je jako opravdu hodně. Ale tak jakoby, ty lidi nezmizeli. Ne, ale tak to. Ty lidi nezmizeli, budou nespokojení. Ale podle programu, volili podle programu, tady dali jednoznačně teda, co k té hnutí, kterou stranu chtějí. Jakoby, já si úplně nevím, jestli když má svého poslance, jestli se to vůči tomu občanovi nějakým způsobem. Ne, ale víte, že budu jako naštvaný, že říkají, no tak oni nám říkají, že máme chodit volit, že pak si nemáme stěžovat. No tak jsme tam šli a stejně se tam jako nedostali. Já o té zpětné vazby zase od těch občanů mám právě opačně, že nemám s ním vůbec, jakoby ti lidi jsou rádi, kde jsme, kam jsme se dostali. Jak ne, já víte, dostali, kam směřuju, co no. S nima teď budete dělat, jestli je budete vyzývat, aby chodili demonstrovat nebo ne, protestovat. Nebo... My jedeme, teď jedeme kampaň. To je na vás teď společný. Poděkování, kampaň, jedeme debaty společně a samozřejmě já se hrozně těším teda na vládu, samozřejmě a doufám, že vznikne co nejdřív vůči občanům a vůči tomu, aby tady opravdu začal vládnout, aby jsme to, tak budu bedlivě sledovat zejména ODS, protože samozřejmě s tím mám. Ty vás nemají rádi. No s tím máte zkušenost, tím jste zavřel, předsedu. Takže budeme sledovat bedlivě, jakým způsobem se uchopí těch slibů a samozřejmě tomu protikorupčnímu vládnutí. Pane Doleši, a teď co s těma, protože je pravda, že spousta jako levicových voličů volila teda hnutí ANO. Pochybuju, že levicoví voliči volili Spolu nebo Piráty nebo Starosty, když já tak vlastně jako u toho vlastnictví už dneska nevím, co je přesně levice a pravice. Vlastně si říká SPD. Nevím, co to je, ale je pravda, že těch lidí je spousta. To je veliký kapitál, který při tom restartu můžete nějakým způsobem se pokusit zužitkovat. Já vím, že je blbý hovořit o lidech, fyzických lidech, jako o kapitálu, který je potřeba zužitkovat, ale to vy jste mývali takhle, že lidská síla, třídní boj a tohle. Pokud by voliči rozhodovali v souladu se svými základními hodnotovými postoji, který v Čechách tradičně patří solidarita a řekněme i přerozdělování bohatství. Kolegům napravo se to nemusí líbit, ale když prostě vám se ty nůžky sociální příliš rozevírají, tak to lidi vnímají jako problém. A v celku v našich krajích je pochopení, protože nějaká redistribuce bohatství je také... Můžu vám skočit do řeči. Počkejte na lidovce v koalici Spolu. No, ale kdyby ti to lidé oni mají volili. Téma solidarita, rodina a tak dále. Počkejte. Tak má levice v podstatě v Čechách poměrně silnou pozici. Problém je, že se ten hodnotový postoj se rozpojil s názorem na politickou praxi. Lidé volili teda řekněme nějakých možná 750 000 lidí i víc, zastává tyto spíše levicové hodnoty, ale přesto volili miliardáře Andreje Babiše, ANO stranu, která, a mohli bychom tady teď složitě polemizovat o rovné dani, ale zkrátka, která podsekla veřejné finance a veřejné finance jsou základem financování udržitelnosti sociálního státu. Ale to je přesně to. To je realita. Ale to je přesně to, co vás dostalo z parlamentu pryč. Že jste vládli s miliardářem. Ty lidi sice, no ano. Vy jste říkali, že nevládli, ale jedna smlouva se jmenovala koaliční, to měli s těma sociálníma. Náš problém byl dvojího druhu. No. Obhájit tu taktiku, která byla obhajitelná jedině tehdy, když by byla jasně časově a věcně limitovaná. To odpojení od Andreje Babiše by proběhlo včas. No a ne tři měsíc před volbama. A den voleb dokonce, když předseda strany řekne, že teda tu vládu Andreje Babiše znovu podpoříme, tak si logicky ty voliči řeknou, ano, tak mu to dáme rovnou, proč bychom volili komunisty. Kdyby to řekl v den voleb, v pátek v den voleb. Já myslel, že to bylo ve čtvrtek, kdyby to řekl po volbách nebo v době voleb, tak dobrý, ale on to řekl v pátek ráno. Čili to se stalo. On to řekl pátek ráno a v pátek odpoledne. Teď to nechci rozmazávat, ale prostě to oddělení od Andreje Babiše neproběhlo. To je jedna rovina problému. A druhá rovina problému je, že ty lidi v podstatě nám nevytýkají rudý prapor, nám nevytýkají, že mluvíme o demokratickém socialismu, ale umí si spočítat, že dneska je pro ně důležitější, jaký budou mít plat, jestli se jim zvedne důchod, jak bude fungovat zdravotní. Tak se podle toho máte chovat. Tak mi vysvětlete, proč jste tam byli. Já tomu opravdu nerozumím. A těm řečem o tom, že bez vás by nebyly důchody a nebylo... Ale samozřejmě, to není pravda. Ale samozřejmě, že ne. To není pravda. Protože pokud Andrej Babiš přišel o voliče napravo, což v podstatě mělo nějakou logiku, a co tam bylo za protože ODS stala, řekněme, z popela po roce 2013, tak začal lovit nalevo. A protože to nebylo za jeho, ale za erár, no tak vy jste to udělal. Viděli, že po vás jde... Ne, řekněte, tak mi odpověste. No a co by se stalo... Ne, teď je to jedno, už je po volbách, počkejte, je po volbách. Co by se stalo, kdyby v roce 2018, to je takový co by kdyby, ale kdyby se v roce 2018 nevznikl toleranční patent. A protože
kolegové napravo nebyli ochotní ani v nejmenším s Andrejem Babišem vládnout, tak já to vidím na předčasné volby, které by pravděpodobně dopadly s podobným, možná horším volebním výsledkem. Jo, a myslíte... Takže jsme tu toleranci nějakou dobu táhli. A to bylo jako dobře. Můj názor, teď pro boha nemáme to uzavřený ve straně, to budou dlouhé debaty a složitý debaty, protože to bylo ve straně zhruba půl na půl. Tak v podstatě já se domnívám, že jsme se měli oddělit dřív a jasněji. No, já teda nevím. To je jeden z klíčových faktorů. Pane Doleši, počkejte. Lidí, že zůstalo venku, že nemá zastoupení v parlamentu. To je debata. No dobře, ale to je minimálně 600 tisíc lidí jsou voliči levice. Ano, jistě. A tak i dva chudáci nebo tři chudáci z Pirátů je nezachrání, ty necítí, že jsou jejich reprezentanty. Strašný. Tak dobře, ale jeden je takový, že se o té levici distancuje. Jo, sám říká, já nejsem. Dobře. A tak můžu říct jednu větu. Já jsem prostě vůbec nepochopil, co jste tam jako dělat. Teď mi říkáte, že by byly předčasné volby. No a co? Tak by byly předčasné volby. No a byli bychom tam, kde jsme dneska. No to já nevím. Akorát vy jste se dobrovolně, jako, když viděli jste, že po vás jde. Viděli jste, že vaši voliči slyší na jeho slova. A jak se na porážku jste se nechali dovést? Tohle je debata, která nikam nevede, protože to je co by kdyby. No jo, rozhodli jsme se pro určitou taktiku. A ta nevyšla. Řekněme si, že tu taktiku jsme nezvládli. Ano. Jo? Teď je pan Benda. To taktika menšího zla, to znamená, Babiš je lepší než vláda tamhle kolegu od naproti. Jo? Ano. A tu taktiku jsme nezvládli, protože ta koncovka byla nezlá. Místo, aby mobilizovala voliče. Tak jsme slyšeli. A zaplať pánbu za to, komunisti nejsou v parlamentu. Já bych se taky mohl tady rozčílit. Třeba se vrátí. Dobře. Předčasně třeba se vrátí. Já doufám, že teda... Ale je to jako revoluční myšlení. Byli jsme úspěšní, akorát jsme to celý zvrtali a v parlamentu nejsme, ale bez nás by to bylo ještě horší. Tak... Dobře. Tak zvýšili byste důchody o 3000 za 4 roky? Zvýšili byste platy ve veřejné sféře o 7000? Šli byste do takových výdajových položek, jako šla tato vláda, to znamená ANO, ČSSD? Dobrý. Myslím, že ne. Já vím. Dobře, pane Doleši, ale už není volební kampaň, tak tohleto. Oni to teda budou muset zaplatit teď. Teda my to budeme muset zaplatit. Protože jak známo, vláda žádný peníze nemá, mají je my občané a ty dáváme tedy prostřednictvím finančních úřadů státní kasy a s tou se pak hospodaří. Nehospodařilo se úplně dobře, to si přiznejme. Každopádně, pane doktore, pane Benito, magistr, jste právník. Jestli budete dělat mistra spravedlnosti, o kterým se hovoří, to já nevím a ptát se vás za to nebudu, protože mi to určitě nepotvrdíte. Hovoří se o tom, že budete dělat předsedu poslanecké sněmovny. Ani vám to nebudu říkat, protože mi to určitě nepotvrdíte, je to tak. Já jsem řekl jednoznačně, kam mě Petr Fiala postaví, on je vítěz voleb. On vyhrával by, tam já budu stát a budu sloužit. Tak. Nic a teď, víc nepotřebuji. A teď, chápu. Nevylučuje, to je přesně to, proto se do tohohle nechci pouštět, protože to mě teď zajímá jiná věc. Jo. Jak říkal Jaroslav Faltýnek, kdo umí počítat do 108, tak ví, že moc ve státě patří nám. Z mého pohledu právní teorie je to tak, že jediný, kdo nemá moc propůjčenou, jsou lidé. Ti tu moc mají a ty se vyjádřili ve volbách. Lidem moc vzít nemůžeme. Ty prostě propůjčili volbu moc teď vám. Máte 108 poslanců, myslím vaše koalice, máte od lidí propůjčenou moc. Vláda z mého pohledu by měla být jenom otisknutím té moci, kterou vám propůjčili lidé a vy teda propůjčíte vládě jako parlament. Není vůbec žádná debata o tom, pokud máte sepsánu tu toleranční smlouvu, nebo jak jste to řekli, memorandum, že byste neměli vládnout. Pokud by se to... taková debata vedla, tak by byla prostě nedemokratická. A teď v různých zákoutích české politiky, rozhodování prezidenta republiky, jeho zdravotní stav, prodlužováním, různými pokusy o sestavení vlády, se tenhle stav dá natahovat na měsíce, anebo se to taky může udělat rychle. A protože jsme v situaci, v jaký jsme, tak by se to podle mě mělo udělat rychle. Bude to rychle? Podle mě taky. Je to jenom o tom, jestli Andrej Babiš a hnutí ANO dokáže uznat, že ty volby prohrálo. Oni ještě v pondělí začali chodit s tím, že vlastně vyhráli, že mají víc mandátů. No nevyhráli je, nejvíc hlasů jsme dostali. My, to je jasné a prostě máme 108. Proti většině sněmovně, to máte naprostou pravdu, to je otisk toho volebního rozhodnutí občanů, se nedá nic dělat. Já věřím tomu, že taky jsem řekl, buď dojde k, řekněme, normálnímu předání moci, vítěz voleb jde vládnout. Pokud k němu nedojde, pak nastupuje žravá varianta,
pak řekneme, nemáte ve sněmovně, milé hnutí, ano, nic, než na co máte ze zákona nárok. Že účast v těch výborech a jinak nic. No účast ve výborech, ano, ale pak nemáte žádné funkcionáře a čekáme, dokud tu moc nepředáte. Ty funkce zůstalo neobsazené, my je nebudeme chtít pro sebe, my budeme říkat jako, jenom se chovejte tak, abyste uznali vůli voličů. Já myslím, že se to do toho 8. nebo 9. 8. listopadu, kdy proběhne první schůze, stane, že oni to přiznají a pak by to mohlo běžet poměrně rychle, ustavení orgánů sněmovny, demise vlády, pověření Petra Fialy, postavení nové vlády. To si myslím, že by takhle mělo být. Akorát už myslím, mám nějaký, jak to říkal Petr Pithar, slyším trávu růst. Petr Pithar ten nesouhlasil už v té době. Že tam bude problém. Takhle by to mělo proběhnout, protože proti vůli voličů se prostě nemá protestovat. Ono můžete dělat spoustu obstrukcí, je to jako u rozhodnutí soudu. Nakonec rozhodnutí soudce je konečné a vykonatelné a máme státní aparát, aby to prostě zařídil. Akorát, když máte šikovní advokáty, tak ho můžete oddalovat. To je všechno, co s tím můžete dělat. Takhle to je. Já si nemyslím, že hnutí ano bude chtít za každou cenu jakoby protahovat tenhle tu agonii té vlády. Co jim to za to stojí? Neprosadějí nic, už se ani jako nepohlídají, aby to... Nevím, já jenom slyším trávu růst. Já znám trochu Andreje Babiše. On je prostě boxer, který bude boxovat do poslední vteřiny 12. kola. Věřte mi, že my máme taky boxery, kteří jsou připraveni boxovat do poslední vteřiny 12. kola. Že a Tomio Okamura. Ve vedení sněmovny. Včera jste zasedali ty ustavující schůze nebo jednání těch poslaneckých klubů. Předsedou poslaneckého klubu SPD byl zvolen Radim Fiala. U vás Zbyněk Stanjura. U Zbyňka Stanjury tuším, že se to převolí, protože pokud se stane ministrem, členem vlády, a teď se zase neptám, jestli jo nebo ne, protože mi to neptejte. Řeknete, no tak asi budete muset mít jinýho předsedu. To asi nebude problém. To je otázka na jednoho dne. U Tomia Okamury SPD to vypadá tak, že Radim Fiala to umí, ten už to dělal, akorát Tomio Okamura byl místopředsedou sněmovny. Já bych řekl, že on si na to myslí, akorát vy říkáte, že ho tam nedáte. Kdo to říkáme? Já jsem to nikdy neřekl. No vy ne. A ODS to nikdy neřekla zatím. Ne, ODS to v žádném případě neřekla. My jsme se o tom ještě jakoby v rámci té koalice nedomluvili. Někteří řekli, že s tím mají problém. Markéta Pekarová Adamová a ano, Piráti, myslím, řekli, že ne. Ano, my jsme řekli jednoznačně, a musíme se o tom teď pobavit. My jsme řekli jednoznačně, budeme respektovat poměrné zastoupení ve sněmovně a závisí na tom, kolik bude místopředsedů. Jestli bude 5, pak SPD má nárok, jestli řekneme, že snížíme počet místopředsedů ve sněmovně na 4, pak SPD nemá nárok, ale já v tomhle směru jako bych to fakt ctil a respektoval. Nedával bych nikomu černý puntík, ty tam být nesmíš, nebo ty tam být smíš. Prostě závisí na tom, jak ty počty odpovídají a chtěl bych se v tomhle směru chovat jako slušně a lépe, než se chovala. Včera jsem se na stejnou otázku ptal Petra Bendla, řekl v podstatě ta samá slova jako vy. Tak aspoň vidíte, že jsme ve shodě. Můžu, a tak dobře, ještě já se k vám půjdu zpátky, aby pan Koten se necítil upozaděn, jo. No dobře, no tak se to slyšel. Vy pravděpodobně zůstanete mimo vládu, jo, protože upřímně vznikající koalice vaše hlasy nepotřebuje, to je vidět, mají 108 a každý, kdo umí počítat do 108, ví, že moc je v rukou koalicí, těch dvou koalicí, to je jasný. Ovšem, nelze vyloučit, že v průběhu života poslanecké sněmovny příštích 4 let budou potřebovat vaše hlasy pro něco. Ne na všem se shodnou. Bývá to tak. Počítáte s funkcí místopředsedy sněmovny? No tak já si myslím, že strany takzvaného demobloku, nyní tedy koalice Spolu a Pirstan, tak vždycky se vymezovali, že jako oni jsou jediní vrcholní demokraté. Takže to, co tady říkal Marek Benda, to samozřejmě je jaksi potvrzením toho, že by to tak mělo být, protože říká, že tedy pokud by to bylo na něm, tak ano. A já si myslím, že všechno se dozvíme asi včas a že koalice se musí na tom asi dohodnout. A počkejte, já vám vůbec nerozumím. A chcete toho místopředsedu? Místopředsedu sněmovny, no, myslíte? No, samozřejmě, no, protože nás volilo víc jak 500 000 lidí a z tohoto pohledu by to bylo vlastně plivnutí do tváře demokracie a těm lidem, kteří nás volili. A šéfy výboru chcete?
Já předpokládám, že asi ano, podle toho poměrného zastoupení, ale všechno bude záviset na jednání a já si myslím, že bychom neměli předbíhat tedy událostem a určitě by mělo SPD nějaké takové významné věci mít, protože i z tohoto pohledu, vzhledem k tomu, že například nějaká ministerstva nebo většinu ministerstev bude zastávat tedy vládní koalice, tak alespoň z těch tak, opozičních takhle, vládní hlavit... koalice bude zastávat všechny ministerstva, že jo? Ano, to dá rozum. Ano, ale jak si z té protistrany, z té opozice by tedy to mělo být nějakým způsobem vyváženo tím, aby ty ministři mohli být kontrolováni například z pozice buď předsedů výboru, anebo místopředsedů výboru. Ne, to je jasný. Lidé rozhodli, tak jak rozhodli, vy máte moc propůjčenou, půl milionu voličů volilo vás, ale nadpoloviční většina parlamentu otiskne tohle do vlády a ta se rozhodne o vládě. Vy máte samozřejmě právo vládu kritizovat, plnit funkci opozice, z toho by případu by, z tohohle pohledu by mi bylo přišlo logické, pokud byste byli zastoupeni ve vedení sněmovny i ve vedení výboru. A to, co říkal Marek Benda, je naprosto logické. Pokud obstrukcemi se bude předání moci prodlužovat, no tak musí počítat s tím, že bude nějaká odpověď. Na hrubý bytel, hrubá záplata. To je jsme každopádně proto, aby jsme začali pracovat pro občany této země co nejrychleji, protože v případě, že se tady začíná nějaká inflační spirála roztáčet, tak je nutné, aby vláda zareagovala. A máte pocit, že od toho hnutí ano, jo. Víte, já si myslím, že oni si opravdu ty volby prohráli sami, nebo oni neprohráli, jo, ale 27% je 27%, ale že si o tu možnost sestavit vládu, že se Andrej Babiš připravil sám, protože vůbec nezvládli tu kampaň. Můžete mi vysvětlit jeden srozumitelný důvod, proč, nebo je váš názor, proč jste se rvali o ty migranty s těma? Ano. Já vždycky si řekne migrant, tak si představím Tomia Okamuru. Ne jako Tomia Okamuru, ale jako vaší stranu, jo. Jako vaší stranu, že furt bojujete, že vždycky před volbama jsou tady hordy těch migrantů na hranicích a čekají a vy jim bráníte a po volbách vždycky jdou hned zase pryč. A teď jste se tam servali boj pro těch migrantů s hnutím ano. Já si myslím, že tohleto, on vám asi něco vzal, ale ve finále se mu to strašně nevyplatilo. Já si myslím, že my tady nelegální migraci skutečně nechceme, ale to se táhne již od roku 2015, takže toto téma je v podstatě naše a to, že v předvolebním boji těsně před volbami se z pana premiéra stal antimigrační vlastně premiér, z pana Bartoše, který tedy dal uprchlíky, tak se stal také odmítač migrace. No tak to o čem si vypovídalo? Pane Šlachto, když to slyšíte, když to slyšíte, jo, že hnutí SPD je jediný, který nechce nelegální migranty. Já neznám vůbec jednoho jediného politika, který by řekl, že chce něco nelegálního, když to by ho přeci museli zavřít. No to určitě. Když byste chtěl něco nelegálního, tak by to nelegální. Já s tím úplně souhlasím ze SPD, protože když jsme tady byli při debatě s panem Okamurou, tak já jsem ho usvědčil jednoznačně ze lži, protože tvrdil, že je jediný, který nechce nelegální migraci a v jeho novinách se lhalo zrovna o naší přísaze. Takže se pěkně vytočil. Tak tady se pěkně vytočil a myslím si, že lhář právě tady v tomto, že prostě tam jasně uvedl to, co není. Ale já jsem neslyšel z jedné strany, že by někdo chtěl migraci tady nelegálně. Ne, že ten útok na potenciální koaliční partnery mi prostě přišel nelogický. Já jsem teď nechtěl útočit na Tomia Okamuru nebo na vás, ale přišel mi prostě nelogický útok na potenciální koaliční partnery. To je stejně chytrý, jako kdyby ODS vedla kampaň proti lidovcům nebo proti starostům. To je jako pitomý, protože to k ničemu jako nebude. Oni přeci museli, to jsem jako vůbec nepochopil a proto jsem jako říkal, že ta aura toho Gloriola Andreje Babiše jako marketingového mága mi přišla taková. Tady vznikla taková situace, že se tady objevila spousta různých kvaziprojektů, které v podstatě pouze kopírovaly. Jako volný z Bobo. Kopírovaly program SPD a vyloženě si počkali ty strany na volný to, z Bobo aby si vykradli program SPD ve chvíli, kdy byl pověšen tedy na stránky SPD. Takže to je první záležitost. A samozřejmě všichni tyto voliči, kteří volili tyto kvaziprojekty, tak samozřejmě ty jejich hlasy propadly a nebylo jich málo. Minimálně 250 000, možná více. Musím říct, co to znamená v přepočtu, já jsem viděl, ale musíte uznat,
že nesete odpovědnost za to, že jste přivedli do sněmovny člověka, jako je Volný, který vyrval všechny řečnické pultíky, které jste tam měli. A volební kampaň ved tak, že skákal u autobusu přes Švihadlo. Opravdu to jako bylo. A ten člověk dostal 1,3% a teď vás to mrzí, protože kdybyste dostali vy, tak byste s Andrejem Babišem pohodlně sestavili vládu. Tak to já se obávám, že s těmito lidmi bychom to opravdu nevyhráli. Ale přivedli jste ho tam. Tak a pánové, můžu jenom velmi krátce. Pane Šlachto, teď máte peníze, splatíte závazky, dostal jste 25 milionů vaše strana. Na rozdíl od jiných subjektů politických stran v minulosti, který to vzali jako podnikatelský projekt a když měli rozdíl mezi příjmy a výdaji, tak ten rozdíl si jako odklonili sami ty jejich zakladatelé. Tak u vás si nemyslím, že to jako takhle bude. Takže vám peníze teď zbydou. Máte dost peněz na to, abyste vedli kampaně, protože každý rok jsou nějaký volby. Tak teď budeme mít komunální, pak budou zase senátní, budou prezidentské volby a tak dále. Takže to je prostě pořád. Uvažujete vy, když vidíte ty výsledky voleb, o nějakém spojení s někým, sloučení, něco takového? No těm penězům samozřejmě je to dobře v tom, že vy jste to říkal na začátku. Rozjíždět nový hnutí, novou stranu vlastně nerozjíždíte bez žádného státního příspěvku, takže my jsme šli díky našim donátorům a lidem, kteří nám poslali finanční prostředky, takže za to moc díky. A bylo to hodně složité, aby jsme konkurovali vlastně těm 10 milionovým částkám, co dávali ostatní. A budete jim to teď vracet? To nebudeme vracet, my jsme to na transparentním účtu, oni nám to dali jako dárhnutí a pořád nás podporují, což je dobře a za to moc děkuju. A nám to samozřejmě pomůže, aby jsme mohli to hnutí rozjet do jednotlivých krajů a vlastně mohli jsme budovat ty krajské. Ale, tak, ale nebudete jako přemýšlet, že se spojíte s někým. Já jsem tady... Myslím, že tady není jakoby hnutí nebo strana, s kterým bychom se spojovali, kteří by byli podobně vůbec programem. Takže my jedeme sami. My tu máme jasně program nastavený. My jsme to i říkali, že pokud bychom s kýmkoliv jednávali, tak to máme jasně daný korupce, klientelismus. A já si myslím, že je důležitý teď ty hlídače dělat vůbec to, co teď musíte být chytří, víte? Teď musíte být chytří. Jako byl chytrý Petr Fiala, jako génius české politické scény. Musíte vidět trochu za roh, abyste viděli, jestli vám tohleto téma a váš obličej vydrží do příštích voleb. Jo? Genius politické scény a skutečný politolog Petr Fiala prostě dal dohromady projekt Trojkoalice, nikdo tomu nevěřil. Ono se ukázalo, že to bylo přesně v pravou chvíli na pravém místě a tohle to vstoupí jako do učebnic. Ta doba k tomu samozřejmě najavala, to samozřejmě ano, ale uvidíme, co bude dál. Teď jsou před náma komunální volby a tam máme hodně šikovných komunálních politiků a určitě pod přísahou půjdeme a budeme budovat komunální a prezidentský. No, aby vám to i drželo. Pane Doleši, úplně stejná otázka. Nabízí se spojení se sociální demokracií, nějakým způsobem to přeorganizovat? Víte, jedno je fakt, a to je statistický fakt, takže s tím nemá smysl polemizovat, že před branami sněmovny zůstalo, řekněme, nějakých 600 tisíc jasně, deklaratorně levicových hlasů. Čili kdybychom těch 600 tisíc hlasů dali dohromady, tak máme možná lepší volební výsledek dokonce, než dneska má SPD. Takže to je otázka. Já vám na ní nedám autoritativní odpověď, protože musíte vydržet, za 14 dní máme samozřejmě sjezd, kde i tyto věci mohou být přetřásány. Ale jasné, že fragmentace levice jí nepomáhá. Oni jsou to různý spolky, to není jenom sociální demokracie, KSČM, ale i další různý mimoparlamentní uskupení levicový. Zkrátka, kdyby se to sčítalo, kdyby tam byla určitá synergie, tak by to samozřejmě bylo lepší. Pochopitelně, ale když byste se ptal na to, jestli to budeme nějak mechanicky sčítat nebo dokonce fúzovat, ono to tak nefunguje. Podívejte to bych se bránil. Já jsem zaslechl jednu myšlenku, jsem postřeh, no. A to, že někdo někde napravo od nás, ale ještě na levici, prohlásil, že by se mohlo slučovat ta levice. To je velmi ošidné, zejména v českých zemích. Ne. Pamatujeme, nechválně známe slučovací se. Slučovat se, ne, slučovat se. Cestu k sobě ty prvky levice musí najít za prvé ze zdola a za druhé musí najít společný, řekněme, myšlenkový základ, aby si rozuměli. Slučovat. Takže spolupráce, ano, v komunálních volbách je to ideální příležitost, kde tam nejsou ty hranice tak ostré a v podstatě jde o ty lidi z toho regionu, z té municipality. Jo, takže tam je to ideální příležitost. A já si myslím, že ta levice, víte, kam to směřuju. Víte, kam musí dávat s tou komunistickou dohromady. Musí. Dobře, víte, ale kam forma, to forma, to je otevřená věc. Víte, kam to směřuju, jo. Ono slučování stran k ničemu není, jo. To prostě nefunguje. Navíc, to jste mohli vidět teďko na projektu Trikolora. Začátek se starými kádry, ono tomu upřímně řečeno moc nefunguje. Ten Trikolor, tak
na vás. Jediné sloučení stran, které fungovalo v České republice, KDH. Bylo kdysi sloučení ODS a KDS. KDS vašeho tatínka, které ano. Fungovalo, ne do mojeho tatínka, já jsem tam byl taky už, ale i když jako mladý chlapec, ale to skutečně fungovalo a myslím, že zafungovalo dlouhodobě. To bylo jediné sloučení. To si, ano. KDS to založil váš tatínek a to byla konzervativní. To fungovalo. No, víte, ale zase na druhou stranu. Tady jsem zmínil tu trikoloru. Tak to bylo typický. Jo. To, co prostě, oni musí být chytří, ti, kteří teď chtějí uspět příště. Vy už chytří, vy to, že jste chytří, jste dokázali. Třeba ta trikolora, to založil Václav Klaus, váš bývalý člen, měl hrozný ambice. Byl tady u mě ve studiu, když to založil a říkal, že první měsíc má 2%. Ono bylo asi rok do voleb a říkal, že do voleb bude mít 25%, že každý měsíc přidá další 2% a bude plnit funkci Miloše Zemana, který takhle v 90. letech de facto sloučil levici. Potíž je v tom, že Miloš Zeman nesloučil strany, ale ty voliče, kteří ho prostě měli rádi, které zaujal. A ta trikolora podle mě bylo úplně tristní uskupení, protože paní Majerová Zahradníková pravděpodobně by měla bez svobodných skoro nulový výsledek. Protože ty svobodní v každých volbách samostatně dosáhnou 2% nebo tak. A byl to jako... Tam něco přidali, ale já je nechci kritizovat. Myslím, že to byl zbytečný projekt. No. Zbytečné vyhazování hlasů. Nejenom na té levici propadaly hlasy, řekl bych, že i na nějaké té středopravici bohužel propadaly hlasy. Budete se starat o těch milion lidí, o které jsme tady už pochopili, že je zájem. Že? Budete se o ně starat. Zacílíte se na ně. Vyšlete lidovce jako sociálně citlivé. Tak nepochybně budeme vládnout tak, abychom... vládli pro všechny občany této země. Jo? To přece jako nemůžeme vládnout jenom pro ty, co nás volili. To je nepochybný. Jestli jsme schopni jako k sobě přitahovat hlasy, které původně volili komunisty, no o tom já mám teda velké pochybnosti. Jo? Ale já taky. Já myslím, že... A naopak to platí asi taky. Když budeme vládnout trochu klidněji a trochu rozumněji, než vládl Andrej Babiš a jeho chaotický mikromanagement, takže hlavně od něj se dají odebrat hlasy. Tam zůstalo spousta hlasů, které mu stále ještě věřili, že on je velký manažer. A on je všechno možné, jenom ne velký manažer. Já si jako myslím, že po tolika letech v parlamentu, jo, a teď budu ošklivý na Andreje Babiše, jo, po tolika letech v parlamentu, po tolika letech poznávání zákoutí moci a příležitosti pochopit demokracii, slyšet od předsedy vlády, na tiskové konferenci větu, že poslanecká sněmovna je blbost, že toho vůbec nezajímá, že on je manažer a možná někdy mikromanažer a že ho zajímá jenom vláda, je strašlivý. Jo. A já jsem tady kritizoval měsíce a možná roky, že to oddělení vlády a ten spor vlády s parlamentem, kdy vláda se chová jako samostatný těleso, aniž by se mělo potřebu zodpovídat parlamentu, bylo jako strašný. A ta tisková konference Andreje Babiše po volbách mě to trochu připomínalo, nechci se vás dotknout, pane Dolejší, ale vašeho bývalého předsedu Miloše Jakeše na Červeném Hrádku. Ne, ale ty věty jsou typické pro Lenina, Gottwalda, Hitlera, jo? Ty vždycky říkali, parlament je žvanírna. To říkal Lenin. Ale ty to opakovali po něm jako v jiných podobách. Ano, všichni ty diktátoři vždycky začnou říkat, ty parlamenty jsou úplně na nic, to jsou žvanírny. Tady to podle mě z pana Babiše jenom tak jako vyhřezlo. Musíme si na to dávat pozor, no. No. Tak a teď prezident republiky. Já mám dvě poznámky. Jo. Jedna je, že Miloše Zemana znám osobně, jezdil jsem tam 2 roky. I v soukromí jsme strávili vždycky po natáčení 3/4 hodinku nebo hodinku, kde si dal svoji oblíbenou cigaretku nebo 3 skleničku vína a popovídali jsme si o politice. Musím říct, že lidsky mě nic špatného neudělal, on je velmi vlídný člověk. Andrej Babiš je nepříjemný člověk na jednání. Miloš Zeman je vlídnej, nepříjemný. Musíte být pořád ve střehu, ale to lidsky je mi samozřejmě stav pana prezidenta líto. Budu doufat, že to jeho zdraví se zlepší, že to je jakoby pochopitelné. Ale prezident republiky je monokratický veliký státní úřad. Sice reprezentovaný jedním člověkem, ale těch pravomocí, který má, je obrovské množství. K tomu má, ale má, jmenuje. Pokud... Nějaký, ale zase obrovské množství. Ale.
ale při sestavování vlády má nezastupitelné pravomoci při jmenování soudců, soudních funkcionářů, bankovní rady, při jmenování všechny profesory, generály a tak dále. To můžeme pokračovat další a další, takže to. K tomu má zřízený úřad, který se jmenuje Kancelář prezidenta republiky a šéfem toho úřadu je kancléř. Jo. Takže teď jsou dvě věci, lidská vůči panu Miloši Zemanovi a pak ten úřad prezidenta republiky. A já teď prostě vůbec nerozumím tomu. Vůbec nerozumím tomu, proč ten úřad prezidenta republiky dotazy na to, jestli pan prezident je a bude schopen vykonávat svoji funkci, berou osobně vůči panu prezidentovi. To přeci tak opravdu není. Já si myslím, že všichni přejeme panu prezidentovi, aby se mu dařilo lépe. To je přeci pochopitelný, ale ta starost o to, jestli bude schopen vykonávat svůj úřad a jestli s jasným úsudkem bude rozhodovat o jmenování vlády nebo tak, je přeci pochopitelná a na to odpovědi jako prostě nedostáváme. Já znám Miloše Zemana možná déle než vy, já ho znám od začátku 90. let. Různě jsme spolu se střetávali, vycházeli slušně, ale také si ho nepochybně vážím a přeji mu fakt brzké uzdravení. Myslím, že to, co se začalo odehrávat trošku v tom mediálním prostoru, jako musíme okamžitě vědět, jak je prezidentovi republiky všechny diagnózy tohle. Za mě je to za čarou. Za čarou. Teď není žádná klíčová ústavní kompetence. Ano. Kromě svolání. Ano, ale ta se 9. listopadu stejně sejde. Že? Otázka zní, co bude, pokud by pan prezident ležel v nemocnici ještě 9. listopadu. Pak je nějaký čas na to začít se bavit. Je schopen vykonávat svoji funkci? Není. Do té doby mu jenom držme palce, aby se uzdravil. Já myslím, že to tak. Za mě je to teda takové jednoduché. I lidsky, i bych řekl prezidentsky. A máte vlastně předseda Senátu chce vlastně tento snetoval, chce informaci, takže je to z vaší strany, je to od vás, jakoby, že to zbytečně je to ze Senátu, prosím, no. je to předseda Senátu, který je z naší strany, ale souvisí to bohužel spíš s tím jako mlžením, které předvádí právě ta kancelář, které předváděla trochu celou dobu. Já jsem si říkal, že teď to není ani potřeba, že? Já lidsky s tím souhlasím. Já teď jenom zase nechápu ten osten vůči novinářům, vůči veřejnosti ze strany kanceláře Pražského radu, že dotazy na zdraví pana prezidenta a na prognozu zdravotního stavu pana prezidenta jsou začarou. Já si myslím, že jako nejsou, protože ten úřad prezidenta republiky je strašlivě důležitý ve všech možných to. A víme, že aby se trochu předešlo tomu, že někdo rozhoduje za pana prezidenta. Že? To přeci musíme vidět, že pan prezident je v pořádku, že rozhoduje jaksi při plném vědomí a podobně. To přeci tak je. To si myslím, že vědět musíme. No. Představa toho, že někdo rozhoduje za pana prezidenta, ne že mu připravuje rozhodnutí, ale že rozhoduje za něj, by byla skutečně strašidelná. To souhlasím. Váš názor, pane poslanče, na tu situaci, a znova opakuju, podle mě není nic neetického se teď bavit o výkonu funkce prezidenta a není to osobní vůči panu prezidentu Zemanovi, jo? To tak jako není. To je stejné, jako když ministerstvo podle zákona ani teoreticky nesmí být bez ministra ani vteřinu, prostě protože všechna pravomoce jsou odvozené od toho ministra. Když prostě nikdo není ministrem, no tak to ministerstvo neexistuje, že jo? Víte, mě to vadí i lidsky a má to samozřejmě i tu dimenzi, že média se toho problému i při té minulé hospitalizaci chytila takovým způsobem, že mi to mnohdy připadalo nedůstojné. Já panu prezidentovi přeji opravdu brzké uzdravení a doufejme, že bude moci plnit tedy své povinnosti, které má ze zákona, a doufejme, že tedy po tom datu, po tom 8., 9., 11., tak že bude v pořádku. Je pravda to, co říkal pan Benda, že teď do toho 9. listopadu zásadně pana prezidenta nepotřebujeme. Strany mohou jednat o sestavení vlády sami. Bylo zvykem, že jak si prezident republiky to moderuje, teď to prostě možné není, tak se musí domluvit sami. V tom žádný problém není. To má pan Benda naprostou pravdu. Já doufám, že to tak bude, a doufám, že pan prezident tedy zase nabere to zdraví zpátky. A ještě bych chtěl zareagovat tady na pana Šlachtu. Vy samozřejmě pořád ve svém programu, já tedy odskočím k tomu, co jste říkal předtím, tak pořád říkáte boj proti korupci a samozřejmě vyšetřování a tak dále.
Ale co jste dělal, prosím vás, u sboru celou tu dobu, kdy jste tam byl? Mě by zajímalo ty hmatatelné výsledky. Já jsem si všiml hmatatelného výsledku, že naprosto brutálním zásahem na úřadu vlády jste v podstatě ostentativně pod dozorem kamer sebral premiéra této země. Můžu být jenom slovama pana předsedy Okamery. Takže my z přísahy, jak vy říkáte, vy z SPD, děkuju vám za tuto otázku. Takže pane Kotene, nikdo nesebral pana premiéra. Šlo o milenku pana premiéra v prvé řadě. Teď je to soudem ta kauza vrácena. A já jsem to teď počítal, myslím, že jsem to dával paní Trikoloře, teda promiňte, paní předsedkyni Trikoloře, jsem to dával, protože ona, vy používáte podobný slovník, tak jsem jim dával stovky případů doživotně odsouzených na tom, na čem jsem pracoval. Vy jste SPD 8 let jste ve sněmovně a podle mě je to pouze nafouklá bublina, nic jiného a prostě jenom pořád mluvíte jedno a to stejný. A to je podle mě SPD. Já mám za sebou výsledky 30 let a klidně vám to tady můžu předvést. Stovky případů do životně odsouzených. Mezi tím doživotně. Tak je pravda, že UOZ asi dělal i jiný. Je moc výkonná a my jsme moc zákonodárná. Ale musíte se podívat, vy jste říkal, co jsem udělal, tak já vám to ukazuju, já vám to říkám, ty případy. To už bychom potom byli v mafiánském státě, pokud bychom tady politici jako se chovali jako policisté. Ale vy jste to chtěl vysvětlit, tak můžeme, já můžu vám to vysvětlovat. Tam je to, co jste udělal. Mimochodem, dneska byla definitivně skončilo platností osvobozená Vlasta Parkanová. Já jsem teda, já nevím, to já nemám nic společného. Já netvrdím, že s tím máte, ale kdo si to pamatuje, tuhletu takzvaně korupční kauzu, kterou chudinku Vlastu s tím týrali 13 let, nebo jak dlouho? A je nevinná. Je 9 let a nic takového nestalo. Před třema týdnama vrátil soud paní Naďovou a vrátili zpátky to, co paní Kajalová osvobozující si to vrátil zpátky, že má na nejvyšších patrech politiky těch kauz dotažených do nepochybného konce za stolik nebylo. A právě proto ono, tady. Ono, mi řečeno, čím víš, a to je zas pocit obyčejného člověka, který má nějaké racio, ten pocit, že když chytnete někoho, jak krade bonbony v samoobsluze, tak je to jednoduchý, ale když někdo si pomůže k miliardám, tak toho dohnat je velmi složitý a často bez koncovky. A tenhle ten pocit nespravedlnosti lidí, že ne, ale na druhou stranu odpovědí na to není protikorupční retorika, která je jenom kýčen. To má samozřejmě výkonnost státních složek a samozřejmě systémové řešení a politický dohled parlamentu, protože to se nesmí překročit při hranici politického. A teď mi ukážte za poslední 4-5 let, jaký kauzy se v těch nejvyšší politice, kde se dělali. Tak mě to, anebo tady v těch podnikatelích, v těch kauzách, jaký, co se udělal. A to je těch našich 250 tisíc, kteří tu změnu chtějí. Závěrem k tomuhle říct jako dvě věty. Takhle, UOZ byl útvar na odhalování organizovaného zločinu. Já si teda myslím, že dělali jiné věci než tu Naďovou, jo, ale nevím, jo, možná, že ne, ale řekl bych, že asi jo, když to mělo pobočky všude v krajích a tak, tak tam stíhali ty zločince, že jo. Tam je testovky. Nevím, kauza, ale, je pravda, že váš zásah odstartoval jako otřes v ODS, když to vemu politicky, to, co se dělo ve státní moci, to je jasný. A na druhou stranu ODS se z toho oklepala, jak byste jim už to mohli odpustit, ne? Ne, já tu tiskovou konferenci neodpustím. To je jako, aby bylo jasné, tu tiskovou konferenci stovky milionů zabavených, desítky kilo zlata, chobotnice, tuhle neodpustím, nikdy. Všechny ty peníze jste museli vrátit. Za to je na krajském soudě v Olomouci se kauza Šambon. Já jsem zase očekával, pane Benda, zase možná od vás, že byste si vzali zpětnou vazbu, co se tam dělo na úřadu vlády a to, co ti kmotři, kteří takovým způsobem řídí. No, já neudělám já nemůžu odpustit, tak jak pan Benda. Dobře, a můžu si rejpnout, pane Bendo. Víte, ono takhle, všichni jsme věděli, že tehdy za vlády ODS to nebylo úplně v pořádku, jo? Že ty kmotři chodili, všichni nějak tušili, že na pražském magistrátě, na vládě, všichni tušili, že paní Naďová něco jako zařizuje a tak, to se tak jako mluvilo. Tehdy jsme byli oba dva v politickém prostředí nebo mediálním prostředí, všichni jsme to jako věděli. Taky jste tam měli spoustu průšvihů. Uznejte, že když prostě poradce předsedy vlády dostal 5 let za korupci, že si řekl o 500 000 000, tak v pořádku jako není. Jo. To jak se bylo to za korupci, bylo to za pokus o podvod. Chtěl 500 000 000 za to, tak počkejte, ale uznejte, že chtěl. Všechno. Ne. Vůbec ne. Vím, že jsme udělali chyby. Mimochodem, Zaplatili. Jeden z největších jako
politických podnikatelů té doby byl Andrej Babiš, který pak přišel jako přinesen tady těmihle hochy a jejich tiskovými konferencemi jste, jako bojovník proti korupci. Vy jste, jako vy jste slavný, dělali jo. problémy, vy jste no, chovali tak, jak jste chovali, my jsme něco přinesli. Já. Že ten, kdo teď stíhá pana Babiše, konference prostě ten, kdo stíhá teď zločin. Babiše, tak ten policajt za to může? To přece ne. Tak má policie konat, já vím, že to nechcete. Vy můžete za to tiskovou konferenci. A hlavně pan Kuba, váš pan Kuba, teďka v únoru nebo v březnu na Seznamu v článku uvedl, že všichni věděli, co se tady dělo a že už by to teď nepřipustil. Pan Kuba zrovna nebyl úplně asi vzor úplně čistýho toho, ale říkalo se o něm ledasco. Ale mě by zajímalo, jestli tyhle ty praktiky, které prostě existovaly, jo, to jsme prostě věděli, za doby Topolánka se prostě vědělo, že pan Dalík zařizoval ledasco, že sbíral peníze, zařizoval nebo nezařizoval, to já nevím, ale to neříkejte mi, že jste to neviděl. Že ta očista ODS, kterou jste 8 let dělali. Já myslím, že Petr Fiala přece tohle říká poměrně jasně. Ano, změnili jsme se, poučili jsme se. Moje otázka je. Dáme si na tohle a moje pozor, otázka, aby se k nám tyhle političtí podnikatelé nedostávali příliš blízko. A moje otázka je, já uznávám, že Petr Fiala vyrval ODS z popela a dosáhl fenomenálního úspěchu. Já mám jenom trochu děs, aby se tam nevrátila ta stará ODSka. Ten duch těch zařizovatelů a lobbystů a tohle. Já jsem stará ODSka, nikdy jsem nebyl ani zařizovatel, to je ani lobbysta. To je pravda. Takže ano, někteří ze staré ODS tam jsou tam někteří z nové ODS. Já myslím, že politické strany v tomhle směru jsou kontinuální, na rozdíl od všech těch hnutí. Jsou kontinuální a je to dobře, že jsou kontinuální. Víte, v podnikání se říká, že počet společníků má být lichý a 3 je moc. A vás je tam 5. Vydrží to? V té koalici, ale nezapomeňme, že nejúspěšnější vláda, když se podíváme na historii dějiny České republiky, byla vláda 92 až 96, která měla 4 subjekty a bez problémů dovládla volební období a fungovala dobře a myslím, že tu zemi posunula velmi výrazně dopředu. Takže je to jenom o té schopnosti se domluvit. Vláda Václava Klause ale byla v jiný době, že jo? Tam probíhala ta obrovská transformace. Tím víc úkolů jsme měli před sebou. A byly to 4 subjekty a dokázali to. Teď je to 5 subjektů. Já myslím, že když se budeme snažit, takže to můžeme dokázat. Já by bylo jasné, já vám budu držet palce. Zkazit, jo? Jako každý může všechno zkazit, ale kdo nic nedělá, ten nic neskazí. Já budu dělat všechno pro to, aby těch 5 subjektů spolu fungovalo. A aby po těch 4 letech předalo tu zemi lépe, než ji předává dneska. Ne, aby bylo jasné, já vám budu držet palce, akorát kdybychom se tady pláceli po zádech, tak by to byla nuda, nikdo by na nás nekoukal. Takže víte, co já si myslím, ono není tak důležitý, jestli se těch 5 hráčů hladce či méně hladce dohodne na dělení kořisti, ale jestli zvládnou ty klíčové problémy, které před něma stojí. Zvládnou konsolidovat veřejné finance, aby to nedopadlo na lidi? Předejdou energetický chudobě? Bude tady penzijní reforma? Vyřeší se bublina, realitní bublina, která komplikuje bydlení? To nevím. To jsou prostě klíčový problémy. A to, že se tam budou plácat po ramenou a občas se pohádají o něco, to jako není podstatný. Podstatně si tohle zvládnou. A tady bude chybět politická levice. Já vás poslouchám. My prostě potřebujeme uvědomit si, že bez politické levice chybí protiváha při řešení těchto problémů. To oni je budou řešit zprava. Já vás poslouchám. Oni je budou řešit tvrdě. No, a já vás poslouchám, akorát pořád přemýšlím, jestli se má touze vládnout říkat kořist. Víte, kdyby tady nebyly ty vlády za posledních 25 či kolik let, kdyby tady nebyly ty trpké zkušenosti, ať už vládl Topolánek, Nečas, to je jedno, nebo byla opoziční smlouva jednu chvíli. Kdyby tady nebyly tyto trpké zkušenosti, tak budeme říkat, jsou to správci naší země a buď dostojí. Já nevím, měře, pane Doliši, já myslím, že byste se takhle neměl vytáčet, jo, protože já vám na to řeknu, že vy jste jednou se demokraticky dostali k moci v roce 48 a už jste to nechtěli. Že by, potom... že už vám docházely argumenty, že jste v roce 48? Ne, a pak už jste to nepustili až do roku 89.
9. Vemte to přítaře pána. Já byl pak když mě bylo 18 roku, jak jsem měl volit kandidáty Národní fronty a říkal jsem mámě tehdy, mami, ale já nechci jít. A ona říkala, že to musíš, to z toho bude jakoby malér, když víš, že tátu vyloučili. Jenom když se tady tak plamene... Ale o KSČ. Když tak, no ne, respektive o levici, když plameně říkáte... Já mluvím o české politické levici. Ale když plameně říkáte, že vláda je kořist, tak jsem si vzpomněl na vaší kořist, kterou jste nepustili 40 let, ani na chvilku. Ale tak dobře. To jsou věci. Kořist. Neměl byste nějak zasáhnout? Jo, vy už nejste policista. To si tak kořist. Divoká privatizace, jestli to nebylo o kořisti, tak to už nevím. A hlavně pořád bychom měli počítat, že máme covid. Pořád by se měl opravdu dávat opatrně to. Pane Kotene, já si tady z toho dneska zblázním. Uklidněte mě. Helejte, vydržíte tam ty 4 roky v té opozici. Mně přijde, že už to mě Okamuru moc nebavilo. Jo, on si myslel, že to urve tou pracovitostí. Vždycky to měl všechno jako načtený, on to nikdo neposlouchal. Mně přijde, že už vás to nebude bavit. 8 let v opozici, to je hrůza. Já si myslím, že ta práce pro lidi nás bude bavit, to je první teda věc. A další věc, kterou já tady vidím jako problematickou, tak samozřejmě koalice Spolu a Pirstan bude chtít, i když má 108, bude potřebovat trošku srovnat rozpočet. A jak avizoval Zdeněk Stanjura na jedné z vašich tiskových konferencí, tak on by chtěl privatizovat České dráhy, Českou poštu a možná i Budějovický Budvar. Ne, to a já není si kladu otázku, zda tedy... To není pravda, takhle to ale neříkal. Privatizovat tyto státní podniky. Ne, to ale není pravda. Jo, teď dostane slovo pan Benda, ale Zbyněk Stanjura říkal, že je fakt jako divný, že poštu spravuje ministerstvo vnitra. To musíte uznat, to není úplně nějak normální. Já nevím, jako zrovna ministerstvo vnitra, protože to nedělá někdo jiný. Že by z toho možná udělal státní podnik a z toho potom akciovou společnost. Teda. A část těch akcí dělal na burzu, stejně jako to má ČEZ. To není úplně jako privatizace. To zase... jako takhle on neříkal. A teda u toho Budvaru je samozřejmě otázka, jestli jako vláda má vařit pivo. No. To bychom si měli říct. Má vláda vařit pivo? Já myslím, že jste si v podstatě odpověděl sám. Jo. Budvar je jenom problém značky a ochranné známky a nějakých sporů, které v tom běžely, ale Bush, no. Jinak je naprosto absurdní, aby jsme se tady hádali o to, že vláda má mít pivovar. No. To je jako, mi fakt přijde jako tak jako trochu směšný. No. Jo, a chcete teda privatizovat? Protože já jsem tady třeba měl zástupce ČSSD. Nechci ho jmenovat, jmenoval se Matěj Stropnický. No. Ne, to je zelený, tak už jsem to řekl. No, ale ne, on nebyl zástupce ČSSD, ne? Ten byl jenom na jejich kandidáci. Takhle. A on říkal, že chcete privatizovat zdravotnictví. A já jsem říkal, to není pravda, to neříkali. A on říkal, ne, to sice neříkali, ale všechny pravicové vlády vždycky chtěli privatizovat zdravotnictví. Takže dřív nebo později tyhle ty budou chtít taky. No. Tak. Třeba dřív nebo později budou chtít taky, ale jako, jestli to říká pán ze zámku, tak mě to přijde trošku úsměvný. Víte, to neříkal Andrej Babiš, to říkal Matěj Stropnický. Matěj Stropnický má pán ze zámku. Jo, on má taky takhle to myslí. Aha, jo. Ten má šatu a ten má zámek. Ten má taky zámek. Ne, samozřejmě ve zdravotnictví je spousta procesů, které by se měly zracionalizovat, ale o žádné privatizaci zdravotnictví teda v našem programu není ani slovo. No jo, tak budete to mít veselý. V zádech poměrně tvrdé SPD s Andrejem Babišem, no, tak vám přeju hodně štěstí. Děkuju. Pánové, tím jsem chtěl zakončit debatu. Děkuju vám za to, že jste přišli. Děkujeme. Děkujeme za pozvání. A vážení diváci, to je pro dnešek všechno.